Všichni to známe. Hraješ naprosto skvělou hru. Má to atmosféru, příběh, hudbu, prostě všecko. No a pak dostaneš úkol, který tě z toho nádherného zážitku naprosto vytrhne. Následuj tuhle postavu. Což o to, není to zas takový problém, jenže proč jdou ty postavy vždycky tak debilní rychlostí? Když běžíš, okamžitě se jim ztratíš. No a když jdeš zase pomalu, utečou oni tobě. Takže ty pak musíš jako největší chudák neustále popobíhat, aby s nima aspoň trošku udržoval tempo. Nejhorší na tom je, že tenhle problém má fakt neskutečné množství her. Ať už jde o Skyrim, GTAčko, Metro nebo Half-Life. Ať už je to ze třetí nebo první osoby. NPCčka prostě chodí divně. Proč je jejich rychlost nastavena tak, aby byly rychlejší než tvá chůze, ale zase pomalejší než tvůj běh? Má to vůbec nějaký důvod? Nebo je to jen další výmysl škodolibých vývojářů, jak nám ze života udělat peklo? Abychom na tuhle otázku odpověděli, pojďme se vrátit trochu do historie. Jsme v éře prvních her, kde se dalo chodit. A už tady si můžeš něčeho zajímavého všimnout. Nejspíš to není patrné na první pohled, ale když nad tím zapřemýšlíš, dojde ti to. Naše postavy se už v té době pohybovaly neskutečně rychle. Takhle ve hře ti to asi nepřijde, ale kdybys tuhle rychlost porovnal s reálným světem, musel bys v něm běhat asi v rychlosti 30 kiláků za hodinu, aby ses jí vůbec přiblížil. Není se čemu divit. Chodit ve hře normálním, realistickým tempem by asi taky nešlo. Nikdo by přece nechtěl čekat ty dlouhé desítky minut, než se jeho postava někam dobelhá. Navíc, velká část dnešních her se soustředí na akci. A který rychlý pohyb a reakce patří obzvlášť. Proto je tedy rychlost naší postavy ve hrách už celá desetiletí, nastavená o pár procent výš než v realitě. To ale neplatí u NPC postav, ovládaných počítačem. Je totiž velký rozdíl mezi tím, když se takhle ve hře pohybuješ ty sám, a když v této nepřirozeně velké rychlosti vidíš nějakou jinou postavu. Něco takového by tě okamžitě vytrhlo z atmosféry. A tak se všechny ostatní postavy musí pohybovat alespoň trochu pomaleji než ty. No a tím je vyřešen náš první problém. NPCčka jsou pomalejší než ty v běhu, protože to prostě ani jinak nejde. Jenže co ten druhý případ? Jak to, že jsou rychlejší než tvůj pomalý pohyb, když neběháš? To je, milý kamaráde, podobný případ. Totiž, pokud ve hře slouží rychlý pohyb k rychlé akci, tak pomalý se zase hodí třeba k míření, nebo plížení a schovávání. Aby i tyhle akce působily přirozeně a fungovaly, musí být rychlost pomalého pohybu taky o pár procent upravena. A to tentokrát směrem dolů. Pomalý i rychlý pohyb naší postavy jsou tak dva protipóly, takové extrémy, které by v reálném světě nebyly možné. Rychlost NPCček naproti tomu ale musí být přirozená a uvěřitelná, takže se vždy pohybuje někde mezi, ve zlatém středu. No a tím máme hotovo. Tohle je zjednodušeně řečeno ten důvod, proč musíš za každou jinou postavou věčně běhat jak debil. Samozřejmě je v tom ještě i trochu víc. Třeba snaha vývojářů šetřit výpočetní výkon a optimalizovat svou hru. Ale o tom si třeba povíme zas příště. Zatím se měj hezky, kamaráde, a užívej. Jo, a prosím, mrkni i na naše další videa. Třeba tohle je doporučeno přímo pro tebe.